Mistinko, ty jsi zase na letišti. Po 3 měsících. Paris, jo? Jo, přiletěl. Čeká na kufr. Dobré ránko, je to zase pondělí a já mám dobrou náladu, má být krásně, mám tady Michaela, jedu na kontrolu, tak zase vloguji. Zdravím opět z Kolína, z parkoviště, tak už vyrážím domů. Musím říct, že jsem obešla teda všechny úřady, co jsem potřebovala, ale že bych nějak něco vyřídila, to teda ne, jako bohužel, teda co se týče jména pro miminka a určování otcovství, tak karibské ostrovy tady nejsou teda vůbec známý, takže mi přijdou ty úřednice, že si chudinky nevědí s tím rady. Radí se pořádně, kam volají, takže zase jsem jakoby úplně termín s tlumočníkem nemohla domluvit, protože si musí ověřit, jestli od 1. ledna zase nejsou jiný pravidla s apostilou. A s ověřováním takových dokladů, jako jsou rodné listy. Já jenom doufám, že se to prostě do porodu všechno stihne a vyřeší. Byla jsem i na kontrole, miminko v pořádku, všechno jak má být, ale ještě se neotvírám, takže zatím teda pořád to platí, 3 týdny do porodu. Přijedu na kontrolu zase příští týden, jako vždycky. Dala jsem si u Hankovců kafíčko, protože to je tady na tom rohu jediný, kam si můžete dojít. Koupila jsem nějaký dobrůdky pro mě i pro Majkýho, no a jedu za ním domů, no, hlídá pejsky, takže tak. Který tuším 23.2. Dnešní ráno je teda mlhavý, vám to ukážu. Trošku mlha, ale jako hlásej sluníčko, tak snad se to odpoledne vybere. Měli bychom jít právě s pejskama, s Mikeym, s kamarádkou se projít. Tak by bylo fajn, kdyby bylo hezky. Včera odpoledne jsme byli koupit lososa a projít se v Pečkách a potom odpoledne mě kluci vytáhli cvičit po dlouhý době. A musím říct, že to bylo fajn, že mi to nakoplo, že bych nejradši jako teď chodila pravidelně. No a včera mi přišla tahle ta teplákovka, kterou jsem si chtěla nějakou obyčejnou už dlouho jako objednat. A myslím si, že jsem se trefila barvu i tak jako trošku kočárku, že to třeba budu mít i na jaře. Objednala jsem si teda z H&M-ka, je to S-ko. Pání situace bych mohla mít asi i XS-ko. Jdu teda klokanka. A ty kalhoty se mi zdají prostě teď jakoby velký, ale protože vlastně mám pod přichem, že jo. Ono potom, až je budu mít normálně do pasu, jak mají být, tak to bude fajn. Teď je teda 8:30 a ukazuje mi to 7 stupňů, takže já si myslím, že bude hezky odpoledne. No já jsem teda po snídani, ale jdu si udělat ještě kávičku. A mám tady připravený zase po
batáty a dýni, tak to chci rozkrájet, dát na olivový olej a nějaký bylinky, až potom přijdeme zvenku, tak to dám jenom pít do trouby. A dneska budeme mít teda toho lososa a pak si půjdu asi trošku namalovat obličej. A chtěla jsem si ještě udělat nechty a napsat článek na blog, co se týká 38. týdnu. A dneska budu ještě taky začínat s napářkama. Tak vám možná z toho něco natočím, bude to moje první zkušenost. Zatím s Anibolem musím říct, že to jde jakoby fajn, skvěle. A že za týden se dalo natrénovat 5 cm, aniž bych šla přes nějakou prostě rapidní bolest nebo nechuť. Takže z toho mám takový dobrý pocit. Nebo jako mi přijde, že se mi tím získává takový sebevědomí, že prostě ta hlavička mnou projde bez nějakých velkých nástřihů. Tak doufám, že to tak bude. No jinak trošku šeptám, protože Majky teda ještě nahoře spí. Dneska by mi měl přijet zase ještě balíček. Taky jsem objednávala nějaký věcičky z Brumly, ale ty by měly přijít možná zítra. Taky by mi měl přijet dárek pro bráchu. Má v pátek narozeniny, tak vám ukážu. A včera večer po tom tréninku měl Majky chuť na nějakou prasárnu. Takže měl chuť na pizzu, ale odolal. Tak možná dneska, když má ten day jakoby off, než budu zítra s bráchou trénovat, tak možná zkusíme od Trejnoka do vášku pici, tak bych vám ji natočila, jaká je, jak vypadá a jestli je dobrá. No a to je teď pro teď asi všechno a uvidíme se v dalším vstupu. Jak jsem říkala, dneska budeme mít lososa, tak já jsem ho tady připravila jenom do citronové šťávy a trochu koření na ryby, potom ještě předtím, než to dám pít, tak tam dám trochu soli a pepře. No a tady jsem si namarinovala batáty, červenou řepu a máslovou dýni s kořením na americký brambory a trochu růžový soli, olivový olej, pak to dáme jenom na plech, dáme to zapíct a bude rychlej oběd, až přijdeme zvenku. Tady si teď vypiju moje kafíčko, složím prádlo a můžeme jít se procházet. Razíme pro ekovodu. Jdeme se ještě projít teď odpoledne. Dopoledne jsme už byli. Dali jsme si lososa. Zapomněla jsem vám to sem natočit, tak vám sem hodím picture. A teď jdeme ještě odpoledne teda pro ekovodu. Jinak jsme odpočívali. A na to, že mělo být krásný sluníčko, tak celý dopoledne byla mlha. Tak uvidíme zítra. Pejskové připravení. Krásné středeční ráno. Tady máme snídani pro krále. Majky tady má sýr, krutí šunku, rýžový chlebičky, nějakou zeleninu, čerstvě vymačkaný čus, vitamíny D-čko, C-čko, omega 3, 6, 9, zinek, avokádo a zázvorový čaj. Venku jsem teda čekala, že zase bude líp a zase je tam nějak jako mlhavo. Přitom prostě tenhle ten týden má být jarní počasí, ale zatím mi to teda nepřijde. No je 8:30, všichni v práci, Majky ještě nahoře v posteli, tak jsem si říkala, že je ten pravý čas na první napářku, takže se tady nechávám odstávat bylinky. Jsou to vlastně bylinky na uvolnění porodních cest. Jako maliník, mateří douška, levandule, měsíček. Nechává se to 10 minut vařit, pak takhle asi 20 minut louhovat. No a půjdu se na toaletu na 3/4 hodinky napářet. A budu se snažit tak jako vyklidnit, vyzenovat. Pustím si možná nějakou meditační hudbu. A budeme se ladit na porod.
Uvidíme, já to budu moc hodnotit až po porodu, každopádně já jsem prostě takový typ člověka, že když se můžu na něco nějak připravit nebo něco vyzkoušet, tak prostě jsem pro. Na každou zkoušku nebo test ve škole se taky člověk, že učil nebo nějakým způsobem se na to podíval, takže minimálně to chci vyzkoušet. Včera jsem začala psát článek na blog o Anibolu. Po týdnu mý zkušenosti. Myslím, že až tohle video vyjde, tak už to na blogu budu mít, tak vám to sem dám. A když tak odkaz na blog, na ten článek dám i do popisku tohohle videa. No než se mi ty bylinky vylouhujou, jsem si připravila listový těsto, sezamový semínko. Tady spařila čerstvý špenát a udělám takovej slaný závěr. Pošty. Je asi 11 počásku, teda úplně jako jarní není, ale zima taky není. Jenom jsem vám chtěla říct, já jsem byla na poště poslat teď na skřivánka na překlady ověřenou kopii Majkýho listu kvůli jako otcovství a tak. A napadlo mě, že třeba tohleto téma, kdy máte teda nebo čekáte miminko s cizincem, tatínek je cizinec, není český národnosti, a nejste třeba sezdaný, a jak řeším teda to otcovství a jména, který musím mít od něho schválený samozřejmě úředně a razítka a apostily, tak kdyby vás to zajímalo, nebo jestli to někdo řešíte, podobný problém, nebo procházíte, nebo budete procházet podobným procesem, tak kdybyste o tom chtěli video, třeba co teda, kam jsme museli jít, co jsme museli mít zařízeno, kolik co třeba stojí, jak dlouho to trvá, tak mě napadlo, že bych to mohla udělat, protože těch videí moc teda na tohle téma. Třeba by se to hodilo. Tak když tak dejte vědět a já jsem ochotná to určitě nějak zpracovat. Neslibuju teda kdy, ale určitě bych to udělala. No a jinak jsem si teda dneska dopoledne dělala první napářku, jak jste viděli. Tak je to něco, co je příjemný samozřejmě. Poslouchala jsem u toho afirmace, vlastně takovou jakoby meditační hudbu, hlas, a dávala si do hlavy prostě samý pozitivní myšlenky. No a my už se teď vracíme domů, protože pejskové mají čas oběda, tak budou jíst a já si asi dochodím ty svý zbylý kroky na páse, už jsem tam nebyla pár dní. Tak se přihlásím zase potom. Odpoledne by měl přijet košík, tak natočíme nákup, zase takovej zběžnej, a tenhle týden má taky brácha narozeniny, ale on drží ne suchej únor, protože on normálně moc nepije, ale on drží únor bez cukru, takže pít narozeninový dort číslo 2 nebudu. No a hlavně jsem mu objednala teda něco do posilky, teď když veřejný ještě asi dlouho otevřený nebudou, tak aby si to pomalu a víc tam, nebo aby jsme si to pomalu a víc tam vybavovali, tak si myslím, že si dá potom nějaký výživnější zase trénink s Majkem. Tak to vám taky natočím, co jsem mu objednala. Taky jsem vám chtěla nazdílet, že piju hodně teď k závěru čaj z maliníku, který posiluje ženský orgány vlastně. A je taky to dobrá bylinka na přípravu k porodu. Tak se povedlo, tady vyndávám štrůdlíček slanej. Hned to chutnám. Ty bobrnářku naše. Dneska už máme čtvrtek. Já jsem si teď dala horkou hodně vanu. Plnou, umyla jsem si hlavu, udělala jsem si takovej relax od 8 do 9. A pustila jsem Božku tam před síni, uklízí. Vyndala jsem králíka, mám v plánu pít králíka, protože Majky moc často králíka na ostrově nejí.
Tam třeba maso králičí je něco jako u nás tady, jak bych řekla, divočina, že to nemáte úplně tak často. Takže uděláme králíka na česneku. Jinak bych si chtěla dneska udělat nechtíky. Připravila jsem si tady tentokrát jinou značku, ne Essie, ale Dermacol Top Coat a takovouhle jakoby nude barvičku. Takže si udělám nechtíky. Taky jsem si pěkně namasírovala chodidla a prostě snažím se teď tak jako i víc se zrelaxovat před tím porodem a víc jako tomu tělu dát péči. Přijel mi teď taky balík pro bráchu, protože brácha má zítra narozeniny, takže jsem mu objednala do posilky takovou desku pro multisměrnou tyč, která se ukotví na zem vlastně, strčíte do ní ten bar, tu tyč a vlastně s tím se dá posilovat všecko, zadek, ramena, záda, je to takový zase zpestření tréninku a sadu gumiček, odporovej gum, protože tam máme přidělaný takový voka stojany na zdi, tak jsme potřebovali dokoupit víc gumiček. Tak se těším, jestli se mu to bude líbit, až se to rozbalí. Ještě mám v plánu určitě, až se zase zvedne trošku ta mlha, jít s pejskama jako každý den, protože mi prostě ty procházky dělají dobře, takže i když jsem si chtěla ty kroky ponížit, tak zase teď naopak tenhle týden jako cítím, že tu energii mám, takže normálně chodím těch 10 000 kroků, jako jsem chodívala. Nebudu se dál vykecávat. Dopiju tady ranní kafíčko a přihlásím se, až budu dělat toho králíka. Ještě jsem chtěla natočit, jak se nám poved králíče. A je tady k tomu rejže a hrášek. Jsme přišli zvenku a máme tu balíčky, zase balíčkový den. A tady jsem objednala mlýnek. Když melu takhle rychle psům zeleninu nebo maso, tak abych nemusela tahat ten velký. A tady má brácha do té posilky ten dárek. To vám pak na tom ukážeme nějaký trénink a tady sadu ještě gumiček. Tak snad se mu to bude líbit. Tak víkend je tady. Tady zase snídaně pro Majkýho, tuňák s majolkou, čerstvá zelenina, rýžový chlebíčky, černý čaj, vymačkaný krep, vitamíny a táma, když bude chtít na závěr pak něco sladkého, oříšky, rozinky, nějaký kukýsky. No a dneska to vypadá, že sluníčko vyjde i dřív asi než ve 3 hodiny odpoledne, každopádně odpoledne. Já jsem naplánovala, že bychom mohli jet do Poděbrad a projít se podél Labe. A potom na cestě zpátky vyzvednu nákup od farmářů z cuku. A pak bych vám chtěla vlastně večer nebo zítra sestříhat tenhle vlog, abyste ho na neděli měli na YouTube. Mám tady dneska připravená krutí prsa a chtěla bych je umlít a udělat z toho takovou sekanou domácí. Tak jdu na to. Jsme přišli z vycházky opět, vyndala jsem tady dopečenou tu sekačku. Majký si tady k tomu udělal rýži s fazolema. A tady teď, teďkadové jsem dala vařit srdce pejskům na víkend.